Ale mají tu krásný stromeček. Je to nádhera. Fakt krása. Tomášek chce jít na vláček. Jsme na Čepkově. Tomášku, jedeš vlakem? To je bomba. Hele, masážní křesla. Cože? Dámy a pánové, tak tohle jsem teda nevěděl. Normálně ve Zlíně tu mají masážní křesla. Hodíte tam nějaké kačky, hele. 10, 20, 50 koruny. Tak to je mazec, cože? To mě zajímá na jak dlouho. Tak to jsem ještě neviděl, to je bomba. A dívejte se na ten stromeček. To je krása, no nádhera. No do obýváku by se to určitě nevlezlo. A Tomášek už tady pojede vláčkem. Takže paráda. No krása. Jedeš to mi? Co se děje, nefunguje to? No nic, půjdeme to reklamovat. Asi není benzín. No nic, tak se s váma loučíme. A zase někdy příště.